Co říkáš na názory zastánců, řekněme, té staré školy trenérské, kteří naopak tyhle nové moderní prvky odmítají, na mysli mám třeba Petra Radu, Josefa Webera, a napočítat bychom takových trenérů, kteří stále působí v českém profesionálním fotbale, můžeme relativně dost. Jaký by byl třeba tvůj argument jako datového analytika je přesvědčit k tomu, aby... Já se přiznám, že se mi na to těžko odpovídá, protože jsem měl to štěstí, že jsem vždycky zatím spolupracoval s trenéry, kteří chtěli znát co největší množství informací o tom svém jako týmu a potom je vyhodnocovali, ať už to teda bylo na začátku na Viktorce Žižkov nebo tady na Slávii. Co bych jim řekl? Nemyslím si, že datová analýza hry je samospásná a že vlastně jim umožní být jenom, kdyby to brali jenom z tohohle pohledu, dobrými trenéry, ale myslím si, že v každém povolání platí, že byste si měli chtít získat maximální množství informací o všem, co děláte, tak, abyste mohli potom činit co nejlepší rozhodnutí. Nějaké konkrétní příklady bych asi jako úplně neuváděl. Je to třeba znát i na příkladu trenéra Vrby. Teď relativně čerstvě byl odvolán z funkce v Baníku Ostrava a je na té jeho kariéře vidět, že má zkrátka bohužel pro něj sestupnou tendenci. Dosáhl svého vrcholu ve Viktorii Plzeň, kdy jeho přístup byl moderní až revoluční v některých ohledech a od té doby mu trochu jako ujel vlak, že nestihl udržet krok s fotbalovými trendy a s vývojem fotbalu obecně? Já bych předně chtěl říct, že trenér Vrba byl velmi inspirativní trenér. Myslím si, že byl jeden z prvních trenérů, kteří v podstatě začali razit filozofii, že s top týmy nebo velkokluby je možné se měřit ofenzivním fotbalem a prosazovat se svými vlastními zbraněmi, výstavbou hry, nereagovat jenom na toho soupeře, nehrát prostě v hlubokém bloku a tak dále. Za tomu patří podle mě od českého fotbalu jako veliké dík. Co se týče toho vývoje, já bych jako nerad mluvil o trenérovi Vrbovi, protože si myslím, že mi to nepřísluší, ale chtěl bych v obecné rovině říct, že kariéra trenéra je z mého pohledu velmi podobající se kariéře hráče. Prostě má nějaký jako křivky a je potřeba neustále se vzdělávat, chtít se zlepšovat, tak jako ten hráč se musí neustále trénovat a být cílevědomý. A myslím si, že jako těch trenérů, kteří udrželi tu výkonnost desítky let, bychom spočítali na prstech možná jedné, možná dvou rukou. A je to strašně těžký, takže takhle bych asi odpověděl na tuto otázku. Takže je to u trenérů stejně jako u hráčů, že zkrátka mají nějakou životnost, kdy se můžou pohybovat na tom vrcholu a pak už zkrátka jsou za zenitem a měli by být nahrazeni mladší generací? Já si to jako myslím do jisté míry, ale nemyslím si, že to je o věku, ale je to jako o chuti pracovat a chuti se sebevzdělávat. Nakonec podívejte se, jak jsou dneska fotbalisti přes 40 a je jich čím dál tím víc, kteří jsou schopni být přínosem pro ten svůj tým a musí to být jako jednoznačně tou jako láskou k fotbalu a tou pracovitostí. Takže nerad bych jako říkal, že to je o věku. Je to spíš o mentálním věku, když to tak řeknu. Další rozhovory se zajímavými sportovními hosty najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.